asi je to asi pro vás volání nebo velmi brzo bude, tak zase první, když si budete připravovat na úpravu diplomové práce, a platí to samozřejmě pro bakalářskou velmi podobně, tak si musíte uvědomit, co je cíl práce. No, cílem je přesvědčit posluchače, zejména teda tu komisi, která bude pak pro vás rozhodovat, že student je schopen pod vedením školitele vědecké práce a že dokáže výsledky této práce kvalitně prezentovat písemnou i ústní formou. Že to není jenom to říct, co jste udělali, ale třeba, že to umíte i odprezentovat. To je taky součást. Tak, jak na to? Nejdůležitější je včas se jít na katedrové obhajoby podívat, abyste se tam neobjevili poprvé, až když budete stát jako na tom stupínku. Takže opravdu život katedry vás by vás měl zajímat, když jsou nějaké obhajoby jsou veřejné, tak se na ně podívat. Kouknout se, co tam dodělá dobře, co tam dodělá špatně a vůbec jak ten průběh vypadá. Tak, jaký to teda, jak ten průběh bude asi vypadat? No, asi vás předseda představí velmi krátce, pak vás vyděsí, že na to máte jenom 10 minut, protože nejspíš jste si mysleli, že na to bude mít 20 minut. Ne, záleží katedra od katedry a mělo to být předem jasný a musí být předem jasný, jak dlouho ten referát je. Je vždycky kratší, než byste chtěli, ta doba, takže musíte dávat dobrý pozor, co to ještě naskat, a co už ne. Takže přesně vědět, jak dlouho, kolik na to budete mít času. Představí vás a předává slovo. Vy byste měli odreferovat, o čem ta diplomka, bakalářka byla, co jste zjistili. Pak bude následovat posudek školitele, posudek oponenta. Ty posudky dostanete předem, takže se budete moc připravit a budete si moc připravit i na dotazy toho oponenta, který se tam nejspíš objeví, a námitky toho oponenta. Pak byste měli reagovat na ty posudky. Je dobrý už mít na to připravený taky nějaký třeba slide, kde to odpovíte jasně, názorně na ty otázky a pokusíte se, jako, se nějak vyrovnat se ctí s těma námitkama. Zareagují na vás posuzovatelé, jestli jsou s tím spokojeni nebo ne. Pak budou následovat otázky z pléna, což může být docela záludný kvátam, protože první se bude nejspíš ptát ta komise, která vás bude posuzovat, a na to už nejste připraveni předem, takže musíte jako být schopný zareagovat i na případní takovýto záludný otázky z toho pléna. Následuje uzavřené jednání členů katedry a i komise, čemž připomínky může mít kdokoliv, hlasuje potom jenom ta komise. No a pak vás už ozvou rovnou a řeknou, jak jste dopadli, a nebo se vyhlašují ty výsledky až nakonec, když se projede víc těch který ten den mají obhajovat. Tak, nějaký rady. Tak, první rada, referát nemusí být vyčerpávající, ale měl by být kvalitní a zajímavý, měl by opět zaujmout. Některé části je možný vynechat, říkám, nemusí být vyčerpávající. Můžete něco vynechat. Je ale dobrý posluchače na existenci těch vynechaných částí upozorit. Například tam promítnete na začátek diapozitiv, kde bude napsané, co všechno zpívali, pak řeknete, že z časových důvodů
se soustředíte na tady velký čas a budete diskutovat hlavně ty a ty výsledky. Kdyby zajímalo někoho něco dalšího, tak může se také možný potom v diskusi se k tomu vrátit. Ten projev musíte mít opět nějak strukturovaný a dobře strukturovaný. Nějakou osnovu musíte mít dobře promyšlenou. Musíte říct, co bylo studováno, proč právě tohle bylo studováno. A to týká se to nejen teda diplomky, ale skutečně i bakalářky. Profesor nás dělal literární rešerše na tohle téma. Jakou metodou to bylo prováděno, tohle to se týká už zase spíš diplomky, kde je nějaká experimentální část. S jakými výsledky? A pak musíte udělat nějaký závěr. V závěru znovu shrnete výsledky, případně poděkujete za pomoc či materiál, který vám někdo poskytl. A to je ta hrubá osnova. Důležitý, když budete to připravovat a budete si dělat osnovu, tak dávat důraz na vlastní výsledky, nikoli na literární přehled. V bakalářce samozřejmě nemáte nic než většinou víc než ten literární přehled, takže tam tohle neplatí. Ale až se bude jednat o vaší magisterskou diplomovou práci, tak musíte vypíchnout ty výsledky nikoli 90% času, dokonce ani 50% času mluvit o výsledcích někoho jiného. Nebo o metodice. Výsledky je to, co zajímá ty posluchače, a výsledky je to, čím můžete zaujmout. Rozhodně nesmíte přečerpat, přetáhnout ten časový limit. Právě u obhajoby něco takového se neodpouští. No, někde jo, někdy se to odpouští, ale radši jako si řekněte, že v žádném případě nepřetáhnout. Takže radši si představit, co můžete vynechat, než že byste jako řekli všechno, ale přetáhli to o 5 minut nebo než o 10 minut. Tím si negativně proti sobě naladíte tu komisi a oni vám to můžou potom vrátit. Rozhodně se nesnažte utopit tu přednášku v diapozitivech. Takže by tam bylo hodně obrázků. Většinou jako na takovou desetiminutovou, většinou na to máte víc než 10 minut, takže řekněme 15 minut na těch nejpřísnějších katedrách, kde mají hodně studentů, tak to může být tak 15 minut, ale zjistěte si. Tak na 15-minutovou přednášku, no 5 až 8 diapozitivů by mělo stačit. Pakli to není něco, kde teda jenom promítáte obrázky, třeba nějakých zvířat, kde teda opravdu to není náročný, tak tam můžete, nebo lokality nějaký, kde jste pracovali. Ale pak, když se jedná o diáky s nějakýma číslíčkama, takovýma věcma nebo grafama, tak bych neměl být víc jak takový 5, 8, 15 minutovou přednášku. Rozhodně se vyhněte tomu, že byste na tom diáku měli věty, které budete říkat přímo při té přednášce, že byste četli nebo ať už přímo z toho diáku, což je nejstrašnější, nebo z nějakého papíru, nebo na monitoru, že byste četli to, co tam ty lidi vidějí. Každý má jinou rychlost čtení a jako když mu to budete zároveň číst a on si to bude číst, tak z toho bude mít akorát galimatiáš, bude unavený a brzo jako to přestane sledovat, to, co tam. Takže diáky nejsou k tomu, aby tam bylo to samé, co budete říkat jako úvod.
teď diáky jsou k tomu, aby tam byla ilustrace toho, co říká. Jako grafy, malá tabulka, ale snažte se, aby tam nebylo jako nějaká šílená tabulka, kterou by stejně nepřečetli, protože by to bylo malým písmem. A i kdyby to technicky šlo přečíst, tak prostě na to nikdo není zvědavý při přednášce, aby se snažil zorientovat v nějaký velký tabulce. Takže snažte se spíš, co můžete říct grafem, tak rozhodně řekněte grafem. Malá tabulka se snese, velká tabulka ne. Když budete mluvit, tak používejte raději první osobu množného čísla. Můžete i první, ale zdvořilejší, prostě tím vlastně přiznáváte, že to bylo provedení nějakého školitele, tak zdvořilejší je to množné číslo. Samozřejmě, když je to jako centrifugovali jsme a sebrali jsme, tak to je jasný, že dělá ten jeden člověk, ten postanili to dělat vy, takže tam můžete přejít do jednotného čísla, ale jinak jako kde můžete, tak kde to má smysl, tak používejte množné číslo. Domníváme se, zjistili jsme tady dále. Mluvte zřetelně na hlas. Můžete zkoušet, kdo to umí, měnit tempo, aby to nebylo jednolitý, monotónní. Můžete měnit sílu hlasu, ale tady jako se snažte jako v tomhle mírnit těchto osvědčených konstrukcí, které se můžou hodit, když máte nějaký referát. Potřebujete udržet pozornost těch lidí, tak jak jsem říkal, je dobrý střídat hlasy a tichý projev, rychlý mluvení a pomalý mluvení, abyste probudili ty, kteří budou vysínat, tak u té obhajoby tohle radši nedělejte, to by jako mohlo ty lidi, kteří opravdu chtějí spát jako z té komise, tak by to našlo, že budíte a zase by to nebylo tak dobrý to tomu při tom hodnocení. Používejte spisovnou odbornou češtinu. Snažte se nepoužívat nespisovný výrazy, třeba nespisovný výrazy. To je možný zase při nějakém referátu, kdy jako zase chcete ty lidi probudit a aby ten projev byl živý, tak když se tam tu a tam hodí nějaké nespisovné slovo, tak to zase trochu přitáhne pozornost. Tím je myslím zprostý slovo, že jste používali v přednášce. Už opravdu si může dovolit jeden student. Snažte se udržovat kontakt s posluchači. Oční kontakt s posluchači. Jako, i když by to mělo být někým jiným než třeba členy komise, rozhodně, když budete odpovídat na dotazy nějak toho oponenta, tak jako koukáte na něj, udržujete, snažíte se udržovat kontakt s ním, ale i když mluvíte k plénu, tak prostě koukejte střídavě tam a aspoň můžete koukat i na ty prázdné židle, ale musíte vidět, že teda se zajímáte o to publiku. Tak, reakce na připomínky oponenta a školitele. Co nejkultivovanější? Nejedná se nějaký slovní souboj obhájce a žalobce před nějakou objektivní porotkou. Tadyhle prostě jsou jasně rozdělené role. Vy jste ten zkoušený, ta porota je ta, která nebo ten oponent, to jsou ty, kteří tam měli najít ty chyby. Takže i když třeba někde se úplně tak netrefili a nesouhlasíte s tím oponentem, tak je obvykle výhodnější uznat chybu, než vyvolat nějakou veřejnou při s tím oponentem. To je určitě výhodnější, protože se bude hlasovat a bude hlasovat ten oponent taky. No, a nebo ještě řekne před tím, oni se znova zeptají, když už budete za dveřmi, co si teda o tom myslí ten oponent,
jakou známku teda opravdu navrhuje a jestli jste ho přesvědčili. Takže když ho naštvete, když ho ztratíte před tím plénem, tak asi dokážete odhadnout, jak se zachovat. Takže lepší je uznat, než vyvolat nějakou přítomínku. Na formální připomínky není třeba jednotlivě reagovat většinou. Je dobře slíbit odstranění těch formálních, které se vám tam bloudily, tam, kde je to teda technicky možný, samozřejmě tam, kde ne. Prostě můžete i vlepit třeba do těch tisků, můžete vlepit třeba i nějaký erátum, nějaký seznam, kde to chcete. Je dobrý se soustředit na dvě nebo tři připomínky, které jsou skutečně zajímavé, na které dokážete dobře zajímavě odpovědět a potom sugerovat tomu posluchačstvu a možná i tomu oponentovi, že to stačí a že ty ostatní vlastně tak zajímavý nejsou. Většinou to projde. Tak, to je asi všechno, takže závěrem, shrnutí, včas se jít podívat na obhajobu. Prostě pakli tam budete stát poprvé v životě a už v roli toho, kdo bude přednášet ten referát, tak to může velmi špatný dopad. Obhajoby jsou veřejný, tak se tam ještě podívat. Obhajoba rozhoduje možná z poloviny o výsledku diplomky. Já si myslím, že možná víc než z poloviny. Protože ty lidi v té komisi neznají pořádně tu diplomu. Obraz si neudělají o tom vašem výkonu z toho, co je v té diplomce, ale to, co jim předvedete, až v té obhajově. Takže to nepodceňujete. Prostě dva roky nebo díl chodíte do laborky a pracujete a pak to během těch 20 minut můžete celý pokazit. A nebo taky výrazně vylepšit, když třeba ta diplomka není úplně kvalitní, jak bylo to třeba. Neplete si obhajobu ze soudní tří role při obhajobě. Obhajobě jsou předem přidělené. Tak, referát musí být zajímavý, musí se soustředit na výsledky, nikoli na literární přehled. Tak, 5 minut přestávky. Thank you.